Vůli žákovali na parkuru 40 body. To znamená, že nám nejela ani to návazné rozkakování. Startovnice otřímá Nikola Vránková, Marku 4, Farma Ptírov. Připraví se Kacafírková, Tomáš Rámková, Chaloupková, Eliška Černá. Cestě nezdvihl tvůj drahokam a od té doby od čerta ďáblu se po té cestě povolká. Nikola Vránková nám pokračuje jako prvá i v návazném rozkakování. Čas 33, 96, to je.